zůstat ve Francii a tak Lemaitre koučoval přes internet po Skypeu a odhalil v jeho běhu jednu drobnou chybu. Příliš vybíhal zatáčku do vnějšího okraje, takže změnil trochu pohyb rukou tak, aby se dostal víc k vnitřku. Uvidíme, jak se to projeví na čase. Rád by konečně zaběhl 200 po 20. Bolt ve třetí, Dix ve čtvrté, v páté Schmid, v šesté Lemaitre. Tentokrát je start v pořádku a Usain Bolt může rozjet ten svůj kolotoč, který je vždy velmi rychlý. Usain Bolt na prvním místě, Waterwicks na druhé pozici, odstoupil zraněný Alonso Edward Water. Dix marně stíhá Bolta, Bolt první, Dix druhý a Lemaitre bojuje o třetí místo s Jasonem Sandindure a Lemaitre bude bronzový. Bolt, Dix, Lemaitre, čas 19:42 pro Bolta. A potom zklamání na 100, teď Usain Bolt ukázal, že na 200 nemá konkurenci. Na 100 ho ještě může zaskočit někdo ze soupeřů, pokud skvěle odstartuje a než se Bolt rozběhne do plné rychlosti, získá náskok. Na 200 je Boltův finish naprosto nedostižný. 19:40 nakonec po opravě. Walter Dix 19:70, Lemaitre třetí a vypadá to, že by se mohl dočkat a stát se prvním bílým běžcem, který prolomí hranici 20 sekund na 200 a zároveň 10 sekund na 100 a je to tady Christophe Lemaitre 19:80, nový francouzský rekord. Jason Sandindure 19:95, Nickel Schmid nakonec nebyl takovým soupeřem pro Bolta, jak se čekalo. 20:29, Bruno Baroš 20:31, Rondel Sorio nakonec na 7. místě, no a Christophe Lemaitre, taky jemu patří obrovská gratulace. Lemaitre 19:80, tak jak Bolt, tak Lemaitre splnili to, co slibovali. I Walter Dix si zaběhl letošní nejlepší čas 19:70. Celé atletické historii čtvrtý nejrychlejší čas. Pouze Usain Bolt v Berlíně, v Pekingu a pak Michael Johnson na olympijských hrách v Atlantě byli rychlejší. 19:40 a teď už se může Bolt v klidu chystat na jamajskou štafetu na 4x100 metrů. Na štafetu, ve které by podle všeho měl nastoupit i Asafa Powell. I když se v novinách objevovaly různé zvěsti, sám Asafa Powell hovořil o tom, že jeho třísla se lepší den ze dne. Christophe Lemaitre, ten zase říkal, že Powell trénuje předávky. Tak tohle je to, co Bolt potřebuje. Pozornost diváků, pozornost fotografů, pozornost všech. Ale on si tuhle pozornost zaslouží. Vychutnejte si nejrychlejší 200 této sezony a čtvrtou nejrychlejší všech dob. Tak myslím, že na Boltovi bylo vidět, že dnes toužil po dobrém čase. Jenom připomínám, že v semifinále 200 se jako první český sprinter v historii na mistrovství světa představil Pavel Maslák, který si tady v Tegu taky vylepšil osobní rekord.